Pozor! A jde nám rovný Bčko. To 6, 4, 4, 5, 4, 6. Spoj 7, nevidíme časomíru. Ze stroje 10. Rozdělovat 14. Voda skoro stejně na proudech, ještě trefí Merče, hotovo. 24,62 vlevo a 22,58 vpravo. To pěkný útok. Velmi pěkný útok. Ty, trojko, jak to vypadá? To není čtyřka. Ne, tohle takhle.